Region Orlických hor a Podorlicka je oblíbený mezi českými turisty. Ti zahraniční ovšem doposud upřednostňovali jiná česká, řekněme, zvučnější místa. Od nynějška by se to ale mohlo změnit díky prestižní soutěži Evropská excelentní destinace. Tu pořádá Evropská komise s cílem zviditelnit méně známé evropské regiony. Vítězem letošního ročníku zaměřeného na kulturní turismus se totiž stal projekt Zámky na Orlici, destinační společnosti Orlické hory a Podorlicko. Česká Luára je podle autorů perlou Podorlicka a produktem opravdu vysoké kulturní hodnoty, která nemá v republice obdoby. Myslím si, že to je jako fantastická událost, že se povedlo našemu regionu dosáhnout takového ocenění v měřítku Evropské unie. Toto ocenění je pro nás významný především z toho důvodu, že náš region najednou bude vidět mnohem více na úrovni národní, ale i evropské. Už nyní máme úžasné ohlasy z různých zahraničních zastoupení Czech Turismu, takže přivede nám toto ocenění především nového návštěvníka, nejen z destinace, z České republiky, ale také z zahraničí, z Evropy. O tomto úspěchu destinační společnosti se velmi pozitivně zmiňují představitelé Pardubického i Královéhradeckého kraje. Podle hejtmana Štěpána se pro cestovní ruch dělá maximum. V sídelním městě destinačky v Rychnově nad Kněžnou mají představitelé města ale poněkud odlišný názor. Například radní města a šéf tamní kulturní organizace Karel Štrégl nechápe vůbec smysl existence této destinační společnosti. Já musím říct, že jsem 10 let dlouho ta destinační společnost, která se snažil pochopit, k čemu je to dobrý. A nepochopil jsem to, my na nic nepotřebujeme. A tu propagaci, kterou dělá destinačka, my si umíme dělat vlastníma silama. Máme informační centrum, máme webové stránky a prakticky nic jiného to nedělají. Destinační management je o společném marketingu. Je to o tom, že pokud by zámek, město propagovalo samostatně, tak bude pouze ten ostrůvek v tom velikém moři. Zatímco ten návštěvník, který sem přijede, tak čeká něco víc. Dneska je to postavené hodně na zážitcích, na pestré nabídce. A právě toto je jeden z důvodů vlastně společné propagace, protože najednou ten návštěvník má mnohem víc možností. Zámky na Orlici jsou z větší části spravované původními šlechtickými rody a návštěvníky lákají na velmi rozmanitou a zároveň promyšlenou kulturní nabídku co do historie, architektonických stylů, tak do pestrosti zážitků, a to takřka na jednom místě. Úspěch v soutěži by tomu měl výrazně pomoci. Já doufám, že to přinese nejenom nám jako zámku, ale celé destinaci a regionu větší turismus a větší vlastně jakoby návštěvnost našeho regionu, aby lidi zjistili, že to tady je hezký a nabízíme všechny možné atraktivity, kulturní a přírodní bohatství. Není to jenom opravdu o zámcích při divoké Orlici, ale máme krásná historická sídla, ať už od severu začnu Opočnem, přes Rychnov nad Kněžnou s Kolovratským zámkem, nebo při Tiché Orlici Letohrad s tvrzí Orlice. Ty šlechtické rody tady mají kořeny a to je taky jeden z potenciálů, s kterým tady pracujeme. Destinační společnost Orlické hory a Podorlicko se do soutěže EDEN zapojila minulosti již několikrát v kategoriích cestovní ruch a chráněná území, obnova hmotného dědictví či cestovní ruch a lokální gastronomie. Jedním z témat roku byl třeba projekt Krásná díky horám, podpořený Miss World Taťánou Kuchařovou. V letošním roce pak destinačka do regionu přivedla mimo jiné charitativní cyklotur na kole dětem. David Langer, Orlický net.